Já do Ameriky nepojedu. Zůstávám pracovat z Hoho. Anička si stojí za svým. Kvůli mě přijde z Hoho o spoustu důležitých peněz. Neustoupím ani tentokrát. Zarazili všechny projekty, co sponzorují ty skláře. Mína se prozradí. Připravená na celodenní rozmazlování? Samozřejmě, já jsem tě viděla ráno s chlapem. Dokud jí nenačapá příčinu, tak ho to nebude trápit. A Markéta se nevzdává. Je hrozně nemocná a její byt je v katastrofálním stavu. Ty máš tyhle zbraně, tak se je neboj použít. Seriál pro celou rodinu. ZOO. Premiérový díl ve čtvrtek večer na Primě. A nebo už teď na iPrima.cz.